Takže ráno jsme koně, jenom jako každý den ráno jsme šli nakrmit, zavřeli jsme na dvorky, pak jsme vlastně si vytřídili koně, který potřebujeme na transport, takže tady jsme si oddělili 3 klisny. Jednu jsme si nechali tady vlevo, 2 jsme nechali vzadu zatím, aby teda měli klid. No a vzadu jsme si zavřeli hřebce a oddělili toho dotyčného, kterého jsme potřebovali naložit. No a pak teda přišel veterinář, jo, a začalo se, no. Potom dostane toho okufejsu. Já jí dám stejně. Tak samozřejmě ti koně Převalského jsou v Číně i v Mongolsku pořád ještě velmi zranitelní. Je potřeba pořád vlastně ty reintrodukované populace posilovat, dotovat zvířaty ze zajetí. Tak my jsme chovatelé především, takže my počítáme s tím, že ty odchovy, že ty mladí někam odejdou časem. Nemůžeme si je tady všechny nechat, takže jsme s tím smíření pochopitelně, pokud toho koně tady máme několik let, takže se s ním loučíme podstatně hůř, než když sem přijde zvíře na krátkou dobu a posléze odejde. Pokud ten kůň, nevíte si, nemůžete mu úplně věřit, tak je lepší, ať on drží vás.